Ahoj, tady Ariel a vítám vás u dalšího videa. A dneska jdeme dotrénovat našeho miláčka Švédíka. Nezapomeňte na odběr a zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. Pokud se vám tohle video líbí, mám moc ráda za like. A nějaký to sdílení taky, za to taky budu vděčná, co nám dostane co nejvíc lidí. No a my se na to jdeme teda vrhnout. Začneme tím, že mu dáme najíst. Jinak až bude Halloween, tak čekejte na kupovačku. A samozřejmě po Halloweenu bude i na kupovačka tady těch koníků z aplikace, takže... Jo, máte se na co těšit. Tak teď ho vyhřebelčujeme. Tak je vyhřebelcovaný krásně. Krásný čistý můj malý baby blue. Vyčistíme mu kopita. Tak, kopítka jsou taky vyčištěný. Tak a pokračujeme v tréninku. Takže teďkon... O, to je dost to milý. To je tak rostomilej kůň, lidi. Ježíš, to hřívá, o můj bože. Tak. Teď si jdeme zaskákat. Bože, já se tak těším, až ho budu mít v té hře. Mám naprosto přesný přehled o tom, co mu dám zasad. Tak jdeme na další větší skoky. Hop, to zvládne. Jdeme na to. Tak jedem, poslední skok. Tak dám tě pohladit. Tak. A nakonec jablíčko mu dáme, nebo... Tak podáme nějaké jablíčko. Hej, zmrzlanče. Zmlsanče. Tak je jenom seno a mrkve žereš. To je skvělý. Tak, papunkej. No a má level 10. No tak je to bude pro dnešní video všechno, mějte se hezky. Počkejte, ještě si ho zalonžujem. No. Aby se prošel trošku. Tak jo, to bude všechno, mějte se hezky. A u dalšího videa zase příště. Ahoj!